Tarek, já mám technický návrh, respektive procedurální, na hlasování o tom, aby jsme jednali po 19. hodině, jelikož se tato hodina opět přiblížila. Děkuji, já poprosím o přípravu procedurálního hlasování, že budeme pokračovat zasedání i po 19. hodině. Hlasování číslo 59, pro 20, proti 0, zdrželo se 4, nehlasovalo 16, návrh nebyl přijat. Pokračujeme v diskuzi. Tak, paní doktorka Zběrková, do žádné diskuze, prosím. Zběrková HPP 11, já bych se ráda ohradila také proti tomu, že moje body měly šaškárnou obstrukci bláboli. Návrhy bodů byly redakční rada Klíče, bytový dům Bachova, pergola Blatenská, výrok Jižní město potřebuje nové byty a podprogram programové prohlášení rady versus 11 budu pro Prahu 11 a možná některé další velmi konkrétní body. Takže to je tady pan Prokop tleská panu Vašíčkovi za tyto výroky, považuji za nehorázné, zvláště proto, když nehlasoval pro účast občanů pro bytový dům Altex. To prostě nechápu, co to je teďka za řeči, tady pana Říčaře, Prokopa, Mlejnského, jak podporují účast občanů, když nehlasovali pro účast občanů na bytový dům Alitex. Prostě nechápu. Děkuji. Tak prosím, držím se tématu. Pan doktor Klítek. Já se právě držím tématu, to znamená, budu mluvit o tom Alitexu a o těch procedurálních záležitostech. Já naprosto rozumím tomu, že pan ex-starosta Mlýnský, obviněný, toho vlastně města trestně stíhaný, má názor takový na občany a demokratické postupy, protože je vyšetřován právě policií s ostatními v souvislosti s tím prodejem toho Alitexu. To znamená, já rozumím tomu, že on a možná i nová rada má prostě zájem na tom, aby ty věci ohledně těch podmínek toho prodeje, které nebyly tady před občany prostě diskutovány a aby byly skryty. Ale to není zájem občanů. Jako občani chtějí vidět, že určitou transparenci a vidějí, že v podstatě nová moc v podobě TOPu 09 a ANO si velmi osvojila způsoby komunikace pana Mlýnského a v podstatě najala na tuto vlnu, to znamená v podstatě se ztotožnila s těmi věcmi, o kterých se mluví, že byly jihloměstský Palermo. A jsem rád, že jsou ještě zastupitelé za ANO, kteří se chovají občansky, to znamená, kteří vzešli, kteří cítí, že má smysl prostě něco udělat pro ty občany a že v podstatě ten svůj etos, s kterým šli do těch voleb, neztratili. Tak to mi dává trošku naděje, že nevítězí Zlenského doba úplně všude. Děkuji. Přiznám se, nevím, kde je tam jednací řád. Pokračujeme dál, pan magister Mlýnský. Vy to nevíte, ale ten je v té 17. hodině, aby se mohlo jednat. Já vám to řeknu teda explicitně, jestli se méně chápavé. Pan Mlýnský vás podpořil, ale ne? Prosím, další do diskuze, kde je pan magister Mlýnský. Mlýnský Jiří, myslím, že ho děkuji. Já navážu na to, co jsem říkal v tom svém prvním vystoupení, aby nedošlo k omylu. Já jsem pro to, aby ten čas pro interpelace byl ukotven časově, to jsem tady říkal. Také možná překvapení pana Kosa jsem řekl, že navrhuji překladatele, aby toto zakomponoval a předložil příště, takže teď v tuto chvíli, pak když ten návrh bude specifikován ze strany pana Kosa, tak já pro něj hlasovat nebudu. Budu chtít, aby byl prostě řádně připraven. To za prvé a za druhé, pane předsedající, dovolte mi, abych přece jenom velice krátce okomentoval mé výrazy bláboli, šaškárna a podobně. Neřekl jsem, že všechno, co tady bylo řečeno v rámci té diskuze, byly bláboli, šaškárna, ale dva příklady přesto dám. Takže to je návrh pana Krapurma, ten bod, který nazýval nové byty, pomlčka slavizace Jižního města, tak to podle mě do tohoto výrazu zapadá, který jsem použil. A pak to, nechci se nikdo dotknout, ale už vůbec ne vámi, ale to, co tady přednášela paní Zelenková, bylo prostě také v souladu s tím, co jsem nazval šaškárnou a zlábolama. Tak nechtěl jsem se nikoho urazit, už vůbec ne dámu, ale tak to jsem to vnímal. Děkuji.
Štyle. Pane předsedající, řídíte tu schůzi směrem ke změnám jednacího řádu, nebo je tady volná diskuze? Volná diskuze je tady, často já přiznávám, a vyřídit vás je velmi složité. To, jestli máte sám zkušenost, tak... Technická paní Jenny Štyle. Že mi nezbývá, než konstatovat, že nejste schopen řídit toto jednání za zastupitelstva. Děkuji. Přejte si to zápisu. Tak. Urbánek TOP 09, jenom krátce. Já jsem chtěl tady některým zastupitelům připomenout jednu věc, že jsme občanům, které pozvali na 17. hodinu, nemohli dát sebou, protože v té době jsme zdaleka ještě neměli schválený program díky jejich obstrukci. Tak prosím, připravit. Procedurální hlasování, zda může pan Šmarha vystoupit po třetí. Tak, pojďme prosím hlasovat. Pan Šmarha vystupoval jednou. Já jsem vystupoval jednou, já už žádný vystoupení nevím. Hlasování číslo 60, 16 proti 1, zdrželo se 1, nehlasovalo 22, nebylo schváleno. Já jsem vystupoval jednou, se ptám technické obsluhy a dáma. Slyším tady hlasy, že pan Šmara vystupoval dvakrát. Já nemůžu jinak, než že pan Šmara vystupoval dvakrát. Technická, pan inženýr Kos. Jakému bodu? Čemu vystupoval dvakrát? Prosím, pane Kosi, máte technickou. Nebo stahujete? Ne, já čekám, až to tady se pořeší, takže jenom krátká reakce na pana Urbánka. Občané nemohli vystoupit v 17 hodin, proto jsme jim zamítli k vystoupení i o něco později. Takže to je klasická ukázka té licoměrnosti prostě. Tak, pane inženýr Šmarha, prosím, technická. Zdávno musí prověřit, jestli jsem skutečně vystupoval dvakrát a příště to budeme řešit. Na to máte právo, když tak se vám technická obsluha dáme jistě omluvit. Tak, technická inženýr, tak je dělala. Prosím vás, já mám technickou z hlediska toho, že jsme si neodsouhlasili pokračování po 17. hodině a měli bychom se po 17. hodině a měli bychom se dohodnout, jak tedy dál, protože pravděpodobně zastupitelstvo za půl nebo za 20 minut skončí. Takže prosím o 5-minutovou poradu, abychom si domluvili, jak to bude dále. Ano, proto. A proto bych byl docela rád, kdybychom si to hlasování ještě jednou zopakovali. Za pokračování. Do 19. Dobře, já ještě do technické. Paní doktorka Zeňková, technická. Zeňková, HPP 11. Já si se ptá pana Urbánka, jestli taky nemá ztrátu paměti, protože v 17:30 se hlasovalo o tom, jestli mohou vystoupit občané k bodu Alitex. A vy jste ho nepodpořil. Ani nikdo z vás tady jste ho nepodpořil, kromě HPP. Takže co to tady udělá? Tak, paní inženýr Kos, technická. Tak, zkáhle, není budou za jedno, ale nepodpořili jedno. Není jedno. Pan inženýr Kos, technická. Já se jenom chci zeptat, chápu to dobře, že už jste pana Jiravy se vzal 5 minut na poradu klub ANO? Já to tak chápu, pro jistotu. Nebylo to... Já bych, samozřejmě klub ANO, ale myslím si, že by jste se měli domluvit i všichni, protože lidi pokračovat zítra asi... Ale my se asi nemusíme dohadovat, vy tady máte koalici, takže se domluvte v koalici, nás to vždycky vynecháváte, tak nevím proč, my bychom se s váma měli dobře, o něčem dohadovat, když nás z toho dohadování vyřazujete už, já nevím, kolik měsíců, takže to byla velice nemístná poznámka. Tak, v tento moment zatím registruji jeden požadavek na 5-minutovou pauzu, technická pan inženýr Štyle. Jestli se nemýlím, tak podle jednacího řádu o přestávku na poradu klubu žádá předseda klubu a nejsem si vědom, že by pan Jirava byl předsedou klubu. Vážení, byli jsme školeni o dodržování jednacího řádu, ale vy asi neumíte číst? Nebo jeden z vás umí číst, druhý umí psát podle vlády, podle státní, ale jednací řád vám nějak nic, vůbec nic neříká. Někteří ztratili paměť, ano, co s tím neděláme, taková je doba. Tak, vrací se s technickou inženýr Prokop. Já dám o 5 minut, to je klubu ANO. Takže teď již se na podle jednací řádu, předseda klubu ANO požádal 5 minutová pauza. Já podle toho, co jsem s panem Štělenem začal, tak
Ha ha ha.